Areál Hřebčína Suchá u Litomyšle hostí ve dnech 8. až 11. června čtvrté kolo Českého skokového poháru. V neděli 11. června pro vás připravujeme celodenní živé vysílání, které začne krátce před 9. hodinou. Online můžete sledovat kromě rámcového dopoledního programu dílčí finále Czech Junior Cupu a soutěžní kategorii U25 pro jezdce do věku 25 let. Velká cena Litomyšle, která je hlavní soutěží tohoto meetingu, přijde na řadu po 14. hodině. Přenos najdete hned na třech kanálech. V první řadě jej nabízí stránky www.českyskokovýpohár.cz, dále také internetová televize www.equitv.cz a v neposlední řadě ho můžete sledovat na sportovním webu České televize.